Byl přiblížen nejprve do rohu modrého a v něm stojí borec, kterému je 22 let, váží 62,9 kg. Na svém kontě má 15 zápasů, 8 vítězství, 6 porážek, 1 remízu. Za Thaibox Rivals Opava Ondřej Vávra! Rok červený, 29 let, váha 63,3 kg. Na svém kontě má 7 zápasů, 6 vítězství, pouze jedinou porážku. Za Havrži Ostrava Erik Breitenbacher! Vydal je zápas ve váze do 63,5 kg podle pravidel Muay Thai na 3x2 minuty. Takže vše je připraveno, začíná první kolo. V prvním kole vítězí KO domácí borec Erik